Tak, dobrý den, zdravíme opět všechny. Tady vám představím klienta tohoto týdne, což je krásný 17-měsíční entlbušský salašnický pes. Ahoj, kozíšku. Tak, a protože je to plemeno, které zase není úplně tak nejběžnější, tak jsem si řekl, že si opět uděláme také krátké interview s jeho majitelkou. Dobrý den. A poprosím vás, vlastně řekněte mi zase klasicky ten, řekněme, důvod, proč jste sem přijeli a jak vlastně jste se na mě dostala. Tak vlastně první zmínku nebo vůbec kontakt na vás jsem našla na internetu, kdy jsem si zadala do vyhledávače bázlivost pejska, což byl vlastně náš problém, se kterým jsme se na vás obrátili, takže to byl takový jako prvotní impuls, to, že jsem našla vůbec jako odkaz na vaše webové stránky. A ten druhý dotaz byl jaký? Ten druhý dotaz vlastně byl, jaký jste měli důvody, nebo co jste si říkala, že není u toho pejska dobře. Tak jak už jsem zmínila, tak to byla bázlivost. Mm-hmm. Největší takovou potíž nám činili cyklisté. Mm-hmm. A trošku jsme se trápili i s tím, že přece jenom víme, že je to od jako přirozenosti rasa, která je taková trošku jako hlídací a je to štěkací pejsek, ale nicméně ten náš pejsek štěkal trošku víc, než nám i okolí bylo příjemné nebo přijatelné, takže vlastně jsme chtěli tenhle ten problém řešit, protože to štěkání už opravdu bylo nepříjemné a tím, že bydlíme ve městě, tak máme i spoustu sousedů. Jasně. A ty vycházky nebyly úplně takové, jaké jsme si představovali vlastně, když jsme si štěňátko přivezli domů. Mm-hmm. Takže to byly asi takové dva nejzásadnější důvody, proč jsme se na vás obrátili. Jasně, ono to bylo na tom pejskovi vidět už taky, když jste přijeli, tak mohutně mě zdravil štěkáním, že tady jako opravdu je drsnej kluk. A my vlastně jsme pracovali ty 4 dny teďka na tom, aby jednak se vlastně ten pejsek dostal víc do pohody, abyste vlastně vy věděla, jak zafungovat ve chvíli, kdy se opravdu stane nějaká situace, kdy víte, že ten pejsek bude reagovat. Jo, řekněte mi třeba, vy jste mi před chvilkou říkala takovou jednu hezkou historku z toho včerejšího večera. Tak tím, jak jsem zmínila, tak největší problém byly cyklisti a štěkání, tak včera jsme měli opravdu zatěžkávací zkoušku, kdy jsme při večeři v našem hotelu, na kterém jsme tady v Liberci vlastně ubytováni, poklidně seděli u stolu, celá rodina, na terase venku a v jeden moment vlastně se objevila celá skupina dětí, zřejmě školní výlet. Podle objednaných kofol jsme napočítali asi 19 dětí plus 3 učitele a v zápětí se ještě vyřítil pán na kole. Takže to opravdu jako byl, jak já říkám, jako hardcore jako pro všechny. Nicméně nad očekávání dobře jsme tuhle tu situaci opravdu jako zvládli. A ten Bernie si jednou štěknul, na děti vůbec ne. To jsme jako chytli hned, když tam začal jako brumat pod fousy, tak to jsme ho jako utli a úplně jako v pohodě. Jasně. A vlastně na cyklistu si teda bafnul, ale nicméně standardní situace by byla taková, že by zalezl někam úplně do kouta a totálně ho vyštěkal, takže jako tahle ta estráda se naštěstí nekonala, jako zvládli jsme to utnout hnedka v prvopočátku, takže to je jako pro nás velký pokrok za vlastně ty 3 dny, dneska jsme 4. den, takže za ty 3 dny vlastně je to pro nás opravdu jako krok kupředu. My jsme vlastně celou tu dobu, jak jsme s ním chodili, tak asi mi to potvrdíte, že opravdu tam žádný nějaké výrazný štěkání nebylo. Jo? Že by tam opravdu se rozjel, začal po někom štěkat. Jo? Pokud se dostalo nějaké situace, a mám zrovna taky jede cyklista, svítivé tričko, zelené. Ano, tak to jsme zvládli, teď se ani nezabručet. Ano. Takže... Máme to v přímém přenosu. No. Takže to jste úplně prostě zase... Pro mě je moc hezká zpětná vazba na to, když opravdu ten klient dobře spolupracuje. A já si myslím, že určitě se té cesty budete držet dál. Takže
Já opřiju tady mladíkovi, jednak ať se mu rychle uzdraví ta tlapička, kterou taky zvládnu. Popřeju mu hodně zdraví, protože zdraví je pro ty pejsky opravdu to nejdůležitější. Vám popřeju hodně, hodně zdaru s ním a ať opravdu nezapomenete ty věci, které jsme tady dělali. No a mějte se moc krásně a já děkuju za interview. My taky děkujeme. Naschledanou. Naschledanou.